a za chvíličku už brzy vyrazíme. Upse? Ježíš, tak to vůbec ne, teďka nebojte se, já vím, že jsme v Albánii. To nebyla střelná zbraň. Tady dělají nějaké joky, no bude to zajímavé dneska asi, jo, tak, tak vám to řeknu, no. A za chvíličku už čauky mňauky, já jsem Pavel Adventurer a přátelé, dneska půjdu tady s mými albánskými kamarády a mojí, řekněme, adoptivní rodinou. Půjdu s nimi sbírat olivy. No, je teďka něco málo po 7 hodině ráno, všichni jsme ještě takový ospalí, včetně mě. Já jsem šel spát včera hodně pozdě, asi ve 3 hodiny, takže jsem toho moc nenaspal. No a teďka vlastně, co se děje ráno, teďka všichni se tak jako probouzí, pijou kávu a sedí ještě tak jako ospalí. Já teda kávu nepiju, takže jsem si udělal tady čaj z albánských bylinek, z horského čaje a ze šalvěje. No a za chvíličku už brzy vyrazíme. Upse? Ježíš, tak to vůbec ne, teďka nebojte se, já vím, že jsme v Albánii. To nebyla střelná zbraň. Tady dělají nějaké joky, no bude to zajímavé dneska asi, jo, tak, tak vám to řeknu, no. Někteří z nich nechcou, aby je natáčel, protože nechcou být na YouTube a tak, takže budu muset pečlivě vybírat. Takže zatím je tam nešutu zblízka, ale nebojte se, všechno vám ukážu. Prostě o co tady jde, jo? Dobré, zatím zdar. Takže už jsme, řekněme, po snídaní a teďka valíme na lokaci, kde budeme sbírat dneska olivy. Tady to je Elsen, ten je teďka busy, teďka něco domlouvá. A taky co je super, Elsen teda s náma už nezbírá, ten jakoby spíš přes den domlouvá vlastně prodej olivového oleje. Ale co je super, tak nám dělal snídaní. Jo, smažil vajíčka, smažil tam nějaké čofte, což jsou vlastně takové masové kolečky nebo takové tyčinky. Takže vlastně asi na snídaní, na oběd, to nevím přesně, uvidíme. No, tak jo, super, tak už valíme. Hej. Kemi. Mir? Mir. Shumir? Yes, Elsen? Elsen. Elsen, yes. Tak to je Elsen, to je můj kámoš. Štate Vět. My friend. Yes? Yes. Cool. Tak koukejte, tady jedeme dolů na pláž Bunec. Tady je spousta olivových stromů. Vidíte to. Takže už jsme tady na lokaci. Teďka zaměříme naše stromy a budeme sbírat. Máme tady klasický takový ten nakladák. V tom se potom odváží olivy. Je. Mirita. Čkemi? Mir, Shumir? Yes? No, Elsen je boss. Boss. Tady mají vlastně nějaké námezní dělníky vlastně, kluky. No. Tady to bude. Zjišťujeme, které jsou ty naše stromy. A dívejte se na to. Tady máme vlastně takové plachty, které se rozprostřují pod stromem, do kterého se potom sbírají olivy. Tak já už jim půjdu i taky pomoct, abych furt jenom nenatáčel. Takže koukejte na to. Už to tady rozprostírají. No. Zatím nevím vůbec jako nic, takže radši zatím budeme koukat, abych jim to neskazil. Samozřejmě já teda tady kluci neumí jako moc anglicky, takže zatím jenom budu koukat a necháme je to připravit radši. Nebudu jim do toho drbat. No. Tak, jinak vlastně mají pilu, tady takhle proto prořezávají. Takže se to tam hezky zaaretuje takhle kamínkem. Dívejte se. Super. Takže vlastně koukám, že mají vlastně 2 plachty. Takže jednu plachtu dají z jedné strany a druhou plachtu vlastně rozprostřou pod olivovým stromem z druhé strany. No a tady je ten nádherný, řekl bych, albánský strom života, olivový strom, plný oliv. Teda tady ten je takový, bych řekl, moc tam těch oliv není, ale jsou tam, jsou krásné. Koukejte.
No a dneska to bude mít s nádherným výhledem na moře, jak jinak. Tam dole je vlastně pláž Bunec, vzadu řecké ostrovy, u ostrovu Korfu. No, koukejte se na ten krásný výhled tady. No a tady se koukejte, tady jsem narazil na takový malý keřík. Šalvie řecké, dívejte se, ježíš, to je můj miláček. Tady je taky, ňuf. Jo. Tak, teďka tady se prořezávají stromy nebo větve. A ono vlastně, když se to takhle udělá, nevím, jestli to je klasicky jako prořez, aby ten stromeček dobře rostl, ale myslím si, že to je spíš proto, že vlastně takhle se to snadněji jako vlastně ty větve oberou. No. Oberou a tak stromeček vlastně díky tomu taky jako zase proroste a můžou vyrostat nové větvičky a může vlastně nové olivy se můžou urodit. Tak a takhle se vlastně už klacíkem vlastně se shazují olivy nebo jako sbírají z těch větviček, víte se na to. No a tady je to krásné ovoce olivových stromů, olivy. Dívejte se, oni jsou vlastně původně zelené a teďka už vlastně jsou hodně zralé. Už mají v sobě hodně sluníčka, takže už jsou takové tmavé. No. Fala Madrid. Je tam. Dívejte se, tady ta už je taková sušená. Tady tahleta. Nádhera. Vypadá to skoro jako třešně. Tak koukejte, oliva už se kutálí z kopečka dolů. Takže takhle se to stáhlo na jedno místo olivy a teďka se to takhle ještě zbavuje listí, protřizuje. Tak dívejte se, už se to zbavilo toho největšího listí a takhle se to plní do pytlu. No a dívejte se, pytel. První pytel olivového jakoby oliváčů nebo oliv je dneska na světě. Sorry, já ještě spím trošku. Takže jeden tento pytel má asi 30 kg. A jinak koukejte, já už jsem si tady uřezal jsem si tady svůj klacíček. Mám tady svůj klacíček na mlácení, takže už jedu s ním a pomáhám. Je to teda celkem makačka, jako na ruce, jo, člověk není zvyklý, že jo, takhle mlátit větve. Tak máme tady klasický traffic jam, dívejte se, ovečky, ty mají přednost v Albánii, všude, na cestě. Tak co holky, dobrý, jak to jde? Dobrý? Jo? Máte dobrý den? Pohoda, jo? Slunce svítí, ne? Se dneska opalíte? Yes. Ty jo, koukejte tady na to berana. Ten je ostrý, že? Zdar, bro? Ty dívejte se, a oni papají tady to olivové listí, ne? Tak to je boží. Wow. To je hustý. Tak to je geniální recyklace, dívejte se, jak to funguje.
Jinak vlastně z toho olivového listí se dělá výborný čaj. Taky letos dovezu nějaký vzorek na prodej. No, to je paráda, dívejte se. Tady ty stromy olivové, ty jsou starší než 400 let. Mají přes 400 let a vlastně rostou tady přirozeně, organicky, bez jakýchkoliv pesticidů, postříků, vůbec nic není potřeba. No a ovečka spapá olivové listí a všechno možné další a my pak papáme ovečku. Oh yeah. No a tady koukejte, černý beran rodiny, to je něco jak já. Klasika a to nebo ostrý, dívejte se na něho. No ani strach, že? Tak ovečky dostaly chleba. Uvidíme, jestli to jdu papat. Yes, book! takže máme sklizené 2 stromy a mezi tím přijela další část rodiny, takže já se teďka připojím k ním. No. Dívejte se, poslední opozdílec, to něco jak já. Taky se vždycky někde zadrbe. Ale a další opozdílec, počkejte na mě, hej bando, počkejte na mě, já už jdu. Jo, a další. Tak ta valí úplně pecky, dívejte se. Tato úplně rozjela, jak nějaká antilopa v Africe. Hustě. Tak dívejte se, teď tady máme Jana, to je rodinný čeledín a všiml jsem si, že on to tak sbírá sám ty olivy, takhle jde to ze spoda klackem. Mám pocit, že každý má trošku jiný styl asi, co každému co vyhovuje. A s Janem máme takovou story, oni mají tam doma na baráku, mají pověšené na zdi různé preparované tyhlety zvířata, jakože ovci a berana a já nevím co ještě, a mají tam ještě bobra. A bobr se řekne albánský kastor. A já jsem mu jako vysvětlil, že my říkáme bobr, jakoby, když má žena rozkrok, že jo, a tak. Tak počkejte. Jano? Kastor? Kastor? Pičkara. Takže to je naše komunikace. A ještě máme oblíbené pičkara, což je prostě piča. Takže vidíte takhle sprostě nebo prostě se dá komunikovat s lidmi. Jednoduše prostě se propojit přes tyto velmi jednoduché a všem jasné slova. Tak a já se teďka přesouvám tady za další části rodiny, ale tam si nejsem jistý, jak půjde natáčet. Viola to nechce vůbec natáčet na YouTube, vůbec nechce být. Uvidíme jak Drita. Ta se žena albánská, ta nebyla u kadeřníka. Takže možná nějaký chlapy tam vezmem. A největší vlastně sranda je, že jako Viola nechce, abych ji natáčel. A zase Drita furt dělala srandu, ať ji natočím, ne? A Viola říkala, že jestli natočím a dám na YouTube, takže mě zařízne, jo, jako ovcu, jo, takže takové, jako tady máme poměry. Ale je to taková správná albánská žena, typicky na mě mluví jenom albánsky, jako anglicky se ani nepokouším, a to úplně na haku. A tak třeba aspoň natočím, jak jako huláka, má takový jako, taková výřečná, má takový jako silný hlas, no. A já jsem radši, že ji nerozumím. I video, Viola? Like a cuisine. Yes. Yes? Viola, Yes? completo, vem video futura, scaglio. Okay? Ok. Okay? You and Ok. no sorati po, jo, okay. Mira, Va bene. po. Ed è surrato. Ok, Pavel, ok. Now. Now? Yes. Po? Now. Ok, jokte. Jak to? Ok. Okay. Super. Takže jsme takže to je klasická domluvačka, jo. Ještě ta Drita je taková zakeřná, že prostě Viola nechce natočit, ne? A Drita tak jakože zaškvaruje, že jo, natočím prostě a jde prdel, víš jak. No, takže jsme to domluvili, že nemůžu natáčet jako tvář, ale můžu natáčet ruce, prostě od hlavy dolů ji můžu natáčet, no. Takže přátelé, já vás tímto představuju Violu, jo. Ta prostě má ráda tajemství, to bude určitě nějaká štírka. Ančke mi, Viola, ančke mi.
Peršenet je Mirdita, Sieny, Mír, Mir, puti. Mír. Pavel, jo suratin. No Surati, OK. Tätä voidaan kroopun pastai. No, pastaj a říkala, že, ježišmarja, říkala žádnou tvář, jinak tě potom zařežu, tady tou pilkou. Tak koukejte, tady je Drita a zdá se, že ta má úplně jiný styl, ta neřeže větve a toto sbírá ručně. Víte se, to je hezké. Takhle třeba v Kolumbii vlastně ženy sbírají koku, vlastně sbírají to ženy, sbírají to ručně a muži je třeba jako stahují, že jo, na koních někam do města. Tak, jdeme na to dneska, dívejte se na to. Oh shit. Oni teda začínají na začátku října, kdy tady jako ještě celkem slušné vedro, jo. Teďka už je začátek listopadu, nebo už skoro polovina. 12. listopadu. Takže a dokonce je tak jako zataženo, teďka mají být deště. Takže velmi příjemně, ale jako třeba sbírat to na začátku toho října, tak to je masakr za mě. Skoro jako sbírat hroznové víno v Šampaň ve Francii, což už mám taky za sebou. No, akorát, že v Šampani jdou 10 dní, že jo, tady to musí sklidit, nebo ne, se nemusí, ale oni mají 1000 stromů, takže to sklidí do konce prosince. No, takže takhle hezky klacíčkem se to tak jako dá sdělat. Viděl jsem, že už jsem i viděl, že mají, jako oni mají i takový přístroj, který to tak jako očesává, ale je to na elektriku. Takže potřebuje zásuvku. To třeba dělali na baráčku, kde mají zásuvku a tady úplně zásuvka není. Asi by to mohlo být na baterky, anebo by tady musel mít nějaký agregátor, ale to je blbost tady táhat jako, aby tady to, takže to prostě jedou hezký růčo. Tak jo, přátelé, já mám za sebou prvních pár hodin práce, nejsem moc vyspaný, takže jsem takovej unavený, takže ještě než budu úplně mrtvý na konci šichty, tak mám pro vás ještě vlastně nějaké další informace, o co tady vlastně jde. Co je třeba zajímavé, je, tak vlastně tady nejsou v Albánii žádné ploty, nějaké ohraničení víceméně. Ty stromy jsou volně přístupné, takže se tady jako děje to, že občas si ti Albánci jako navzájem obírají ty stromy, okrádají se, že jo, tak to je takové zajímavé, vtipné. Je to v podstatě stejné asi jako na Jižní Moravě, kdy vlastně nějakému vinaři prostě někdo v noci třeba typicky prostě sklidí prostě vinohrad, jako jo. Takže to je taková vtipná věc. Jinak, co jsem se taky dozvěděl, je, že vlastně ideální jakoby den, kdy ty olivy jsou zralé, jakože úplně v tom nejlepším rozkvětu, řekněme, tak je právě polovina listopadu, což je vlastně za 3 dny, dneska je 12. listopadu a vlastně v té polovině listopadu mají vlastně ty olivy úplně všechno vlastně ideální. Když je sbíráte dříve, tak jsou vlastně ještě to ovoce je vlastně olivové ještě menší a je taky jakoby trošičku kyselější. No a když to potom zase sbíráte později, tak už jsou takové jakoby přezrále, seschlejší, jo. Takže vlastně ideální vlastně čas sběru je teď. Samozřejmě, když třeba rodina Valia má 1000 stromů, tak prostě začíná v říjnu. Respektive vlastně všichni v Albánii začínají sbírat v říjnu a samozřejmě je to taky i vlastně zajímavé, že když máte třeba první olivy nazbírané a vylisujete, tak to má vlastně úplně jinou chuť, než třeba když to sbíráte někdy v prosinci. Takže taková vlastně zajímavost.
Jinak vlastně, co se týče olivového oleje, tady od rodiny Valia, který tento rok poprvé začínám dovážet do České republiky a bude k dispozici na mém e-shopu. V popisu budete mít určitě odkaz, tak můžete případně zakoupit. Je vlastně super to, že tady je několik takových jako vlastně lisů na olivy, takové fabriky vlastně. Jedna je přímo tady v tomhle údolí a druhá je vlastně ve vedlejším městě. A co se mi vlastně líbí, že rodina Valia si dá tu práci a vlastně každý den na konci vlastně dne veškeré ty olivy, které se sbírají, tak odváží do asi 30 km vzdáleného města Delvine, kde je nejmodernější italský lis, který je samozřejmě i nejvýkonnější a dokáže vylisovat úplně nádherný olivový olej. A to se mi vlastně taky líbí, že vlastně už před 2 lety mi Elsen kladl na srdce, že vlastně má ten olej kvalitní, že se mu i těžko prodává, protože ta cena tomu odpovídá a má vlastně problém s tím to jako prodat, protože lidi vlastně řeší peníze a on má prostě takovou vizi, že vlastně chce vlastně vyrábět a prodávat nejkvalitnější olivový olej, který jako dokáže. Takže olivy ty tady jsou na organicky rostoucích stromech, divokých stromech vlastně, přes 400 let starých, takže to je jakoby vyřešeno. Je to s láskou sesbíráno, no a lisuje to v tom nejdražším, jakoby nejmodernějším lisu. Samozřejmě to stojí i více peněz to vlastně vylisovat, než tady třeba v nějaké vedlejší vesnici vlastně ve fabrice. Takže díky tomu vlastně ten olej je fakt unikátní. Vůbec nevím víc jako informací takové jako ta acidita, nějaký rozbor. Co musím říct, že pár kamarádů jsem to ukazoval, co to zkoušeli, co mě tady navštívili. První věc viděli, krásná průzračná barva, není to nějak, ten olej není nějak jakoby, není naředěný nějakým třeba slunečnicovým olejem a tak podobně. Tady jsou takové finty, dělají tady někteří jiní Albánci. Prostě nádherná barva, průzračná, krásná, zelená. A druhá věc je, že si vlastně k tomu oleji přičuchnete. To už vypovídá o ledasčem. No a poslední vlastně je, že ten olej vlastně ochutnáte a krásně vás štípe na jazyku a vlastně takhle to má správně být. A dělá to hlavně ten oliváč vlastně z toho začátku sběru, kdy vlastně ty plody nejsou ještě úplně tak zralé, takže vlastně jsou ještě jakoby hodně takové prostě krásně štípou na jazyku a vlastně to je vlastně to, co by ten olivový olej měl dělat, že vlastně jako dezinfikuje. Je to vlastně to tekuté zlato, které už tady kulturně s náma je, možná od pradávna. Tak jo, super. Takže tady to se nazbíralo dneska dopoledne, asi v 4 lidech. Já jsem trošku i točil, takže jsem nebyl vždycky při ruce. No, tak uvidíme, kolik to bude kilo. Takže koukejte, teďka sbíráme tady přímo doma olivové stromy a dívejte se, tady přijeli nějací turisti z Belgie a úplně se tady nás zakomponovali do sběru, úplně jí pomáhají. Úplně si nás tady fotí, někteří pomáhají. A stala se to tady taková úplně událost, takový sraz tady na cestě a úplně to tady jako strašně jede. Jako jo. Takže dívejte se, největší turistická atrakce je tady sběr oliv. A hlavně Viola, která nechce být na kameře, na YouTube, tak ta je schovaná v koruně stranu, takže to je úplně ideální. Dívejte se, tady je Elsen, Big Boss, jo, dívejte se, tento tady má úplně jako nejvíc na to cigárko, pohodička. Takže hej, super, no, prostě dneska je poslední den tady v Albánii a úplně si to moc užívám a je to také fajné. No a ještě se dívejte tady za mnou, ne, tak to úplně miluju, tady si natrhám, dívejte se, tady jsou zralé citrony, tak ty jsou světové. Vynikající organické citrony domácí, ty v nejvíc. Boží, díky moc, nádhera. Tak dívejte se, takže tady máme dnešní výsledek, veškeré olivy se sbírané, takže se vlastně takhle všechny na konci dne zváží. Je všechny pytle, dívejte se, kolik má tento pytel, takže ten má třeba 40 kg, dívejte se, 2 pytle mají 76, super. Takže teďka se to nakládá tady,
Teď se to nakládá tady do toho nákladáku a původně jsme mysleli dneska, že večer, že ještě pojedeme do lisovny na olivy, ale nakonec teda bohužel ne, což jsem teda chtěl původně natočit, ale Elsenovi se podařilo vlastně ty olivy prodat někam, takže vlastně on je teďka odveze před lisem, vlastně někomu je prodá a on si je vylisuje sám. Takže takovou tady máme dneska noční akcičku. Dívejte se na to, nakladák plný oliv. Tak a koukejte, tady je to tak úplně po staru hezky. S odčtem počítat Rita. Takže vlastně klasické počty, ale na elektronickém zařízení, no. To je věc. Tak a je to, dívejte se. A už jedou. Takže to tady vezou klientovi do vedlejší vesnice Lukova a tam si to vyzvedne někdo, kdo to vlastně odveze do Tirany. No. Takže takový je život albánské rodiny tady na malé vesnici, která má olivové stromy. Super, je to dobrodružství, nádhera. Takže super, doufám, že jste si užili toto pro mě dnešní a pro vás kdykoliv olivové dobrodružství, když na to právě koukáte. No a teda bohužel do lisovny jsme se nedostali dneska, takže snad příští rok. Každopádně já tady mám vlastně natočený jinou lisovnu, takže vlastně vám tady ještě ukážu úplně na konci videa, sestříhám, jak to tak zhruba vypadá. No a pakliže doufám, že se vám to líbilo, doufám, že jste se něco nového dozvěděli a že jste vlastně zjistili, jak se vlastně olivový olej vyrábí, jak se to sbírá, kde to roste a tak podobně. Samozřejmě je to vlastně jakoby na albánský způsob, hlavně jakoby všechno kolem toho. Takže olivy samozřejmě rostou všude ve Středozemním moři, rostou v Arábii a tak podobně. Pakliže byste chtěli vyzkoušet tento úžasný olej, tak v popisu budete mít odkaz na můj e-shop. V roce 2024 vlastně dovážím první nějakou jakoby část a pakliže budete mít štěstí, tak snad bude na e-shopu něco v zásobě a určitě bych v tom pokračoval i další roky. Tak jo, super. Díky moc, že koukáte na moje videa. Doufám, že jste si video užili. Doufám, že se vám líbí všechny mé dobrodružství z Albánie. Budu rád za nějaké vaše podměty, co třeba byste chtěli, abych natočil, co vás zajímá, na co byste se rádi zeptali. Všechno mi tam to hoďte do komentářů a mějte se fanfárově. A zase příště u dalšího videa. Čauky mňauky. Pa, pa.